Oh, páni, to je výška. Tak co, Maxi, jak se ti tam vzadu letí? Pořád spí. Pane pilote Shepherde, kde teďka jsme? Teďka se proletáváme okolo největší hory, což je Mount Chilien. Ano. Co se to děje? Co je? Bacha, bouchne to! Kde je pilot? Nevím, neviděl jsem ho. Ono možná... Ne, nemůže být mrtvý. Samozřejmě, že bude mrtvý, celé letadlo vybuchlo. Ne, určitě nějak přežil. Musíme jít pro pomoc. Není to možný, však to vybuchlo. Nic není nemožný, určitě přežil. Nebo, já nevím, já ho tady nikde nevidím. A začíná to tady, začíná to tady hřet. Můžeme mít z toho průser. Nebudu platit tolik peněz, chci ještě něco koupit. Dobře. Tak jdeme. Jdeme pryč. Nebudeme si toho všimat, prostě utečeme pryč. Nikdy jsme tu nebyli. Dobře. Ježišmarja, z toho ještě bude průser. No, tak to samozřejmě. Oni mě tady nechali. Za to je zabiju. Páni, to byla fuška. Hele, měli bychom fakt pohledat aspoň nějakou pomoc, nebo aspoň říct, že tady spadlo letadlo, že jsme ho viděli. Bude z toho průser. Neseženeme radši nějakou pomoc a nevypadneme odsud. No, nevím, já jsem zatím tady nikoho neviděl. Je to tady takové opuštěné. Zdá se být. Tak se asi rozdělíme. Dobře. Ty vole, tady fakt nikdo není. Haló, je tady někdo? Nikdo není. Podívám se do okna. Tam taky nikdo není. Co takhle první patro? Haló? Krucinál. Měl bych najít Maxe. Tady se mi to vážně nezdá. Hej kámo, tady fakt nikdo není. Já vím, taky jsem se tam díval a nikdo tam nebyl. Tady se mi to nezdá. Můžeš někomu zavolat? No, můžu to zkusit. Tak co? Nic. Žádný signál? Nic, vůbec nic, nemůžu se nikam dovolat bez signálu. Možná bychom měli vylézt na tu horu. Třeba tam bude lepší signál. Možná jo, no. To bude fuška. To je fakt. Potřebujeme nějaké auto. A hlavně zásoby. Hlavně zásoby. Tak, co takhle? Jít se podívat po nějakém autě a potom někde na jídlo. Dobře, tak jdem. Tyjo, tady nic není. Taky nic nevidím. Hej, tam vzadu je auto! Fakt že jo? Tak jdeme. Jo. Nic moc teda.
No, je to pěkný šrot. No. Lezit by s tím se dalo, doufám. Tak zkus to nastartovat. A, dobře. Dobře. No, šlo to hladce. Jo, to teda šlo. Tak fajn, vylez. Dobře. Tak jo, auto teďka máme a jdeme pro zásoby, ne? Jo, a budeš řídit? Jo, dobře. Dobré. Takém šrotu jsem ještě nejel. Jsi zvyklý na Lamborghini, co? Jo. Hele, vidím Klakimbel. Taky. Tak se tam jdem podívat. Doufáme, že tam budou nějaké zásoby. No. Tak tady ještě můžeme prohledat koš, co ty na to? Vůbec, jdeme tam. Ach jo. Hele, je tady jídlo. No vidíš, tak já mám i poslední k stole. Jo, vidím, vidím. Tak jo, vezmeme to a jdeme. Jo. Tak jo. Jídlo máme. A jedem. Dobře. Čeká nás opravdu dlouhá trasa. Taky si myslím. Tak jo, můžem? Jo, počkej, jenom potřebuji chcát. Tak jo. Jedem. Můžem jet. Ty jo, ty cesty jsou vážně zrádné. No mám vážně strach, není tu nic pro žádné ochrany na to, aby si nespadl dolů. No jo, co se dá dělat, ale tak sám víš, že umím řídit. No to doufám. Spolehni se, jedeme hledat signál, ne? Jo jo. Oh. Kolik máte paliva? Nevím, na tachometru se ukazuje, že máme ještě polovinu. Tak, no dobře. Doufáme, že nám to vystačí až nahoru, nechtěl bych to šlapat. Jo, spotřeba u takového šrotu může být opravdu velká. Doufám, že nám to někde nechcípne. No, hlavně to nesmíme zakřiknout. Jo, škoda, že tady není dřevo, jinak bych si ťuknu. Přesně tak. Tyjo, co se děje? Co je? Ty vole, ty jsi to zakřik! Kurňaj, ne já, to nejede! Do prčic. Může být něco s motorem. Taky si myslím. Tak je to starý křáp. No jo, ale zdá se mi, že tohle už dál nepojede. Hele, chata, co když tam někdo bude? No. Pojď. Jak se moc nechce. Mám taky strach. Ani mám stokrát větší strach než ty. Kámo, jsem úplně posraný. Jo, já taky. Ani nevíš jak. Chci být doma. Mám jenom strach. No jo, k čemu ti jsou miliardy, když si nechcípnem? No to jo, ale mám strach, že... Co kdyby si nám chtěl pomstit ten týpek, ten náš pilot? Sám si říkal, že umřel. No jo, ale kdyby žil? Možná? Co kdyby?
Dobře, no. No. Nic moc tady není. No. Zajímavé. Taky si myslím. No, přesně tak. A kdyby tu něco bylo, tak by to vypadalo dobře. Je to tady až podezřele prázdné, řekl bych. Ne, ale proč? To musí někdo vlastnit. Co když už je to dlouho opuštěné? Ty vole, slyšel jsi to? Ty... Že jsi za... Děláš si za mě prdel? Já to fakt nebyl. Kámo, neděs mě, já mám fakt strach. Ale slyšel jsi to taky, ne? Slyšel jsem to, no. Krucina. Podíváme se ven, co? To, co to bylo? Nevím. Já mám fakt strach, kámo. Kámo, já jsem teď úplně posraný. Krucina. Myslíš, že to bude on? Doufám, že ne. Podle mě to byl jenom nějaké zvíře. Nějaký medvěd nebo něco. Já jako fakt nevím. To ne, aj zvíře tě může zabít. Hej, co to bylo? Au! Co je? Au! Cipněte. Tyjo. Jsi v pohodě? Jo, jsem. Mám jenom strach, co to bylo? Bolí mě strašně hlava. Mě taky. Máš svázané ruce. Nemůžeš mě rozvázat? Pokusím se. Nejde to. Nejde to. Co budeme dělat? Nevím. A už jste se vzbudili. Kdo jste? Nepamatujete si mě? Jsem váš pilot. Ale... Vy jste měl být mrtvý. Ne, vy jste mě tam jenom nechali. To je lež, my jsme vážně nevěděli, že to, že jste mrtvý a my jsme vám chtěli zavolat pomoc. Že jo, Maxi? Ne, on z toho omlel, pane bože. To je dement, mě tady v tom nechal. Ne, vážně, pane, my jsme vám opravdu nechtěli ublížit, nebo jsme vás tady nechtěli nechat. Zavři obou! Poslouchej mě. Vy jste mě tam nechali. A podívejte se, jak jsem dopadl. Skončíte úplně stejně jako já. Akorát, že vy nebudete tak zohavení, vy budete mrtví. Ne. Zajdu si pro náš hodin. A můžete se klidně pomodlit. Protože za chvilku skončí váš život. Maxi, už jsi vzhůru? Co se stalo? Zomlel a on tady přišel a říkal, že nás zabije a že skončíme mrtví. Ne. A já jsem mu to chtěl vysvětlit. Ne, já nechci umřít, nejsem připraven umřít. Dostanu nás odsuť. Jo, mám to. Děli, rozváž mě. Díky. Pryč, prosím. Běžíme. Cože? Kde jsou? Vy páchanti stejně zemřete! Počkej! Půjdem k tomu autu. Dobře. Studoval jsi přece mechanika, ne? Jo, předtím, než jsem vyhrál v loterii. Jo, tak to zpráv rychle. Jo, už chápu, vytrhl se ten drátek. Jo, vidím ho, praskl klín. Tak co, už to je? Dobrý, nastartuj to. Fajn, jedem. Hej, vyzkoušej to honem. Jo, dobrý, jede to. Dobré. Dělej, pryč, už se zemžene.
A kruci. Kurňa, kam nás otahuje? Maxi, kde to jsme? Nevím. My se spadnem. Pojďte dolů. Ne. Ne, já chci pryč. Ne. Nejdu otevřít dveře. Jsou zamčený? Nejspíš. Vidím tam jeho auto, krucinál. Ne, já nechci umřít. Já taky ne. Na to jsem moc mladý a bohatý. To je on! A sakra. Cipněte. Ne, ne, ne! Ah!